Kam ten svět spěje? Přichází Snowflake Generation. Rozpadá se tradiční rodina a vládne tu genderová ideologie. Zdar, tady Staroida a vítám u dalšího videa. Dneska mám intro až po znělce. Ty vole, já nevím, jestli se mi to podaří vůbec natočit, to dopadne jak ty dva tátové asi. Mně se totiž to téma dneska zase vrátilo, jo, a já prostě, ty vole, to je zase dění, jako co se to děje v dnešním světě. Ale já nemyslím to, co tak jako slýcháme, co se to s dnešním světem děje. Ale já si to myslím přesně jakoby z druhé strany, jako co se děje v hlavách těch lidí, jak furt takhle všechno hrotějí a prožívají a jsou na prášky z toho, co se v tom dnešním světě děje. Takže samozřejmě, kdo mě zná, tak ví, že nebudu nadávat na genderovou ideologii, že nebudu zastávat tradiční rodinu a že nebudu jakoby nadávat na Snowflake Generation nebo tak. Je to přesně naopak. Ale mám k tomu dobrý důvody, tak pojďme na to. Jo. Trošičku tím recykluju to téma, který už jsem jednou zmínil, to je právě to o Snowflake Generation, tady je náhrávka videa. Je i v popisku, takže pokud jste ho neviděli, tak se mě mrkněte, to je dobrý video, rád jsem ho točil, protože prostě zase, vole, to je, no, patří to k tomu, jo, to je Snowflake Generation, to je jeden ten zdroj toho, proč o tom mluvím. Druhá věc je starý mrzou, teda Radio Zeitung, a třetí jsem dneska zahlíd na Facebooku, jen jsem prolít článek, to psal Martin Herman, se jmenuje, to je nějaký bloger, to je nějaký známý, asi to sdílel někdo na Facebooku z mý bubliny, a to zase bylo o tradiční rodině a tak, a potom máma, táta, tak. Ale prostě ten jazyk, jakým se to zmiňuje, jak se o tom mluví, tak je přesně to, co mě triggeruje. Já začnu tím Snowflake Generation, to máme z krku, to je to, o čem už jsem mluvil. To je jenom krátce a pak řeknu ty důvody, to jsou bude krátký video. V tom Snowflake Generation videu mluvím o tom, jak prostě se dnešní ta generace, nebo jak se ta generace mladých dětí a mládeže, jak se označuje za Snowflake Generation. A já jsem byl vytriggerovaný mým kolegou, který prostě to popisuje tak, že prostě dneska ty děti, to je prostě ta Snowflake Generation a ten svět prostě spěje někam prostě do pryč, jako, aby nebyl zprostej. A celou tu generaci mladých lidí označil Snowflake Generation a nazdar, jo. A já jsem to v tom videu vyvracel, že za prvý prostě, to je jenom hlavně v Americe, když už, jo, že prostě po celém světě, v každý zemi to je prostě jinak. U nás ta Snowflake Generation zase tak jako asi není. Když jsem se ptal kolegy svýho, který je v tom věku asi, tak ten jakoby ani nevěděl, co to Snowflake Generation pojem je a prostě ani se tak nechová, tak. Druhá věc je, že takový ty, co se prezentujou, nebo co jsou příklady tohoto Snowflake Generation, těch citlivých, poražených lidí někde z Harvardu nebo odkud, tak to je vždycky jeden člověk a potom jakoby jeden ten mladý člověk někde mluví do kamery a pak 30 dalších kolem něj stojí, mlčí a nevíme, jestli s ním souhlasí, nebo si myslí, že to je idiot. A pak mi to psal někdo i do komentářů, že vlastně se bavil tím, jak sledoval na videích tyhle ty social justice warriors a tyhle ty Snowflake Generation. A zjistil, že ty lidi jsou na těch videích furt stejný. Takže to jsou prostě nějaký bažící po pozornosti lidi, kteří prostě takhle hlásí nějaký blbosti, jenom kvůli tomu, aby se dostali do světla kamer. A my z toho děláme obecný závěr, že to je celá Snowflake Generation a kam to celý spěje. Druhá věc je, to jsem poslouchal Radio Zeitung, starýho mrzouta, pokud ho neznáte, tak určitě ho sledujte, zaznám link do popisku. On dřív točil starý mrzouta, kde Zeit a Turbosprávy a přestal točit na YouTube, ale začal dělat podcasty Radio Zeitung a teď už to dává znova na YouTube, takže se to tam dá poslouchat, já to poslouchám ale z podcastového klienta, protože tak jsem jako začal, tak jsem takový jako skalní fanoušek a ty, co to sledují na YouTube, tak ty už jsou takový naplaveniny. No a on tam popisoval teďka v jednom díle, se bavili o tom, mu Ellie nahlásila zprávu, že nějaká ženská navrhuje, aby se upravili klasické pohádky, aby se jako genderově jako opravili a spravili, jo. Příklad, Šípková ruženka nebo Sedm trpaslíků, Sněhurka. Že tam někde leží spící prostě dívka princezna a přijde princ a prostě jí políbí, aniž by se jí zeptal. Že to tak prostě je špatně, jak si dovoluje ten princ políbit takhle bezvládnou jako ženu, aniž by měl nějaký souhlas jiný písemný, že jo. Takže tahle ženská navrhuje, aby se takhle opravili tyhle pohádky, aby se jakoby přepsali, aby prostě byly takhle genderově vyvážené.
což je samozřejmě hrozná zase hovadina. No ale prostě zase nad tím ten mrzlo tam rozplýval, že prostě ten svět prostě, že už nechápe jako co to je dneska za svět a že hashtag i2018, že ten současný rok je fakt na tuhle praštěný jako asi hodně, hlavně na těch sociálních sítích. No a prostě zase jakoby tím označuje, že celý svět jde prostě nikam dopryč, ale přitom jde prostě o jednu nějakou ženskou pomatenou. Jo, a jenom protože se toho chytnou ty média, no to já se k tomu ještě dostanu. Takže to mě taky tehdy vytriggerovalo, zase jsem si říkal, tyhle, o tom natočím video. Ale pak jsem si říkal, co bych tomu řekl. No a třetí věc dneska, to byl ten Herman. To byl článek o tom, jak se dneska jakoby, má, je problém s tou tradiční rodinou. Jakoby, jo. Že to je úplně jednoduchý, že máma prostě dává těm dětem nějakou jakoby něžnost a soucit a nějaký takovýhle jakoby odpuštění nebo něco takového. A o to, že zase dává sílu a řád a tohle. A že to takhle vždycky fungovalo, že to je strašně jednoduchý a dneska se to strašně jako rozmělňuje. Jo, že prostě rodič jedna, rodič dva, že jedno, jestli to je chlap nebo ženská. Pak zase v tom článku, ale já ten článek dám, najdu ho, vlastně do popisku už o něm mluvím, ale já jsem ho jenom prolít, takže jakoby nechci ho zase tak moc zmiňovat, abych zase nemlžil, jo. Ale myslím, jsem si tam pasáži, kde zase jakoby zmiňuje, že by každý z nás měl v sobě objevit tu ženskost a mužskost taky, takže vlastně tím trošku polemizuje s tím, že máme ženskou roli a mužskou, že pak to může mít člověk taky sám v sobě oboje, takže rodič jedna, rodič dva. Jo a zase prostě, ale zase tohle sdílel člověk, který je z nějakého jakoby křesťanského okruhu, takže zase jakoby si nad tím liboval, jak přesně ta dnešná tradiční rodina, jak prostě dostává na frák a že samozřejmě ty homosexuálové se chtějí ženit a tohle a overtový okna a tyhle ty věci, jo. A jak to je zase celý prostě špatně. A hodí do koše celý ten svět. Tak to by bylo na úvod, 6 minut, paráda. A teďka se k tomu zase vrátím k tím příkladům a řeknu to z druhého hlediska, jakoby, proč je tohle uvažování, nebo proč je tohle jakoby apokalyptický nějaký přemýšlení, proč je prostě na hlavu a zbytečný takový. U té Snowflake Generation už jsem to zmínil, jo, tak to jenom ještě zrekapituluju, že jde o to, že jakoby označit celou generaci za nějakou špatnou je prostě vadný z více důvodů, ten jeden jsem neřekl, ten můžu vlastně říct. Za prvý, že to je jenom v Americe se o tom hlavně takhle mluví a že to je jenom zase nějaká část těch lidí, že to nejsou všichni. Jo, že v jiných zemích to je jinak, ale v té Americe to je jinak. Že vždycky, když jsou o tom ty vtipný videa nebo tak, nebo videa, jak někde nějaký jakoby uražený prostě holka kluk, social justice warrior, jak někde prostě peskuje a ten Peterson ho sejme, nebo Ben Shapiro ho sejme a tak. Tak to je prostě jeden nějaký konkrétní člověk. A ostatní lidi se o něm taky můžou myslet, že idiot, to vůbec nereprezentuje celou generaci. Ale hlavně to je to zásadní. Zase to je jenom odraz toho, jak prostě důchodci nebo ta starší generace, jak nadává na tu mladší generaci. Jo. To je prostě něco, co se děje opakovaně, to jsem četl už víckrát, že když se člověk podívá do nějakých starých jakoby knížek nebo nějakých kronik nebo něco, tak tam jsou taky pasáže o tom, jak prostě ty mladí, jak místo toho, aby jakoby studovali nebo něco, tak chodí prostě do putyk někde. Jo, a zase ty mladí se chovají špatně a nechovají se tak, jak bychom my dospělí chtěli a tak. Jo, a zase je to tenhle hate, ten duchocovský na tu mladší generaci, jo. A já říkám duchocovský, ale nemusí to dělat duchoci, dělají to i mladší lidi, jo. A mně tohle přijde strašně jakoby směšný, jo. Že prostě za prvý zase se necháváme ovládat těmahle půdama, jo, který prostě tak dobře, tak je to přirozený, tak to dělejme, já to nikomu nevyčítám, jo. Ale prostě mě to přijde trochu směšný. Ale zároveň my házíme špínu vlastně na naše potomky, takže házíme špínu na naši vlastní výchovu. Samozřejmě, že nemyslím tím mojí vlastní výchovu, že moje dítě je nějaký pomatený. Ale obecně naše celá generace, jako celá naše kultura, civilizace, nějaký kulturní okruh třeba český, tak vychovává tu další generaci, jo, celá ta společnost ji formuje. Takže když my si stěžujeme na to, jak se ty mladí chovají, tak to je vlastně naše vina, jakoby. Takže to je jako, když nadáváte do zrcadla na sebe, jo, když si stěžujete. Ale taky jde o to, že prostě ty děti po nás jakoby zdědí ten svět, jak se říká. Takže prostě jakoby my bychom je spíš měli asi jako podporovat nějak, nebo prostě nechat je jít jejich vlastní cestou, protože prostě oni stejně na to pak zase tady budou sami. A budou absolutně schopní a kompetentní to celý uřídit, protože takhle ten svět prostě chodí, že? A nějakým způsobem nad tím si stěžovat, prostě a to je takový, já nevím. To je taková prostě zbytečný jakoby nějaký hoj. No já nechci být prostej, no. Taková onanie jsem chtěl říct. Intelektuální. A to není zprostý.
Takže to je to Snowflake Generation. Pak ten mrzout, jo. Jak prostě, jak, že ta ženská, že chce revidovat ty pohádky a že prostě, kam ten svět spěje, jo. A to je přesně to, co jsem se zase taky už naznačil. Že to je jedna konkrétní ženská. To je jedna ženská, co něco takhle řekne. Nějakou hovadinu, která se ani neuskuteční. Nebo nemá šanci být úspěšná, protože kdyby si ty pohádky přepsali, tak si to nikdo kupovat nebude, nebo si to budou kupovat zase jenom Social Justice Warriors, nějaký gender ideologové a ideoložky. Ale že by to bylo nějaký mainstream, bylo by to spíš jako komedie, že? Ale jde hlavně o to, že prostě dnešní ten svět je, jak je prostě propojený díky internetu, tak je slyšet každý tenhle ten dementní hlas, každý blázen a blbec může prostě do toho světa vypustit něco. A když to zarezonuje, když se toho chytnou média, to je ta druhá část toho, první je ten internet a ten prostor neomezený, že se všechno je najednou vidět, na každého jednoho člověka může být vidět. Ale jakmile to je trošku něco, co může jakoby zarezonovat, tak se toho chytnou média, napíšou chytlavý titulek a prostě začnou o tom psát a vytvoří tuhle tu mediální bublinu o tom, že se mají přepisovat nějaký knížky. A přitom to je celý hovadina, přitom to vymyslela nějaká jedna pomatená ženská, kterou nikdo ani nebude brát vážně nakonec. Ale prostě se o tom začne psát, všichni se o tom začnou číst a všichni se začnou chytat za hlavu, kam ten svět spěje. A přitom to je celý prostě úplně iluze, jakoby úplně bublina zase takováhle. Tak samozřejmě, že to je očividný, ale prostě tam se propadá na všech jakoby úrovních. Ale je to o tom, ale tohle neplatí jenom pro tuhle tu genderovou blbost, ale prostě každý blázen dneska má ten hlas na internetu. Ať už nadáváme na nějaký konspirátory, nebo prostě zase na nějaký ideologii prostě z toho neomarxistického tábora. Tak prostě slyšet vždycky nějaký jeden řvou, tak ten najednou takhle jakoby, jako ozvěna se šíří médiema, ale je to furt jeden člověk a vůbec nereprezentuje asi nějakou velkou skupinu lidí, jako možná nějakou menší skupinu lidí by se s ním, menší skupina lidí by se s ním fakt identifikovala, ale mnohem větší skupina tak jakoby může souznít s něčím, jo, nebo souzní jakoby s tou jeho jako ideologií, ale ne přímo s tím, co říká. A je on v tom zase takový osamocený. Jo, a je pak zase na nás, na konkrétním člověku, jak já si s tím jako poradím ve svém životě a tak. Jak to na sebe nechám působit a tak. A každá takováhle věc, která by vůbec nemusela být důležitá, tak jenom prostě díky tomu, že se to šíří po tom internetu, že každý hlas je slyšet a ty média to takhle rozmáznou, protože čtivost, tak to tam prostě je. No a třetí důvod, to zase je na příkladu toho té tradiční rodiny. Jo, toho článku, to jsem tak jako prolít jenom zběžně a už tady na něj reaguju. Tak to je prostě to, že to, co se děje dneska v té společnosti, v tom světě a v té kultuře, ten svět, jak je hrozný, tak je to prostě přirozený a normální. Ty věci v tom světě se dějou tak, jak se mají dít. Prostě to je řád věcí a nějaký společenský a kulturní vývoj, který je akcelerovaný a katalyzovaný nějakýma jakoby věcma, samozřejmě, jako ať už těma médiama nebo tak. Ale prostě je to tak jako správně. Jo? To je můj takhle pohled, asi se s ním snad někdo stotožní, že prostě ten řád a ten svět a vesmír, jo, má tendenci jakoby se uspořádávat do něčeho jakoby smysluplného. Jo. Do toho řádu, jo. Někdo za to může vidět ten božský jako stvoření. A ono to může být jenom standardní směřování k nějakým vyšším strukturám a řádu, na rozdíl od chaosu. Jo, jak se atomy skládají do molekul a molekuly do buněk a buňky do orgánů a tak. A pak z toho vznikají organismy, lidi, zvířata, ale pak vzniká i jakoby kmen a celá společnost, což je zase vyšší nějaký řád a struktura. A pak celá globální civilizace je taková ta nejvyšší a země je zase nějaká Gaia prostě i s těma lidma. A všechno spěje k těmhle těm vyšším celkům. A všechno se řídí prostě jakoby smysluplnýma principama. Takže to, co se dneska děje, tak je to jakoby, z mýho pohledu je to správně, má se to takhle dít. A bojovat s tím je prostě zbytečný. Jo, a to platí i třeba pro ty svatby homosexuálů, nebo proto, že se rozmělňuje ta tradiční rodina. To tak prostě je. Samozřejmě může nám to vadit a můžeme s tím něco dělat. Ale jakoby dělejme s tím něco jako ve svém životě a ve svém okolí. Ale já bych prostě mě přijde trapný z toho vyvozovat nějaký závěry o tom, jak ta civilizace, jak spěje někam zase prostě, jak je dekadentní a jak prostě spěje do pekel, jo. A že nás tady převálcují prostě muslimové, nebo co. Jo. Přitom tohle to myšlení taky bylo vždycky. Vždycky, jakoby se předvídal ten soudný den, to už jsem taky říkal v X videích. Vždycky si ty lidi mysleli, že ta jejich generace je poslední, že už to je celý prostě špatně.
ta dekadence byla vzývaná prostě už několikrát takhle za historii lidstva. Jo, ale to je zase jenom taková jakoby iluze toho, že prostě jenom my máme nějakou jinou představu o světě než nějaký jiný lidi. A vadí nám to. Ale přitom ty věci jsou přirozené. Zase u toho, u těch homosexuálů třeba toho manželství. Tak prostě tradiční rodiny, se tady vzývají tradiční rodiny a přitom máme brutální rozvodovost a ty lidi sami nejsou. Rodí se prostě děti v nemanželských svazcích, ať už jakoby počítavě, protože dosáhnou na nějaký lepší peníze jako příspěvky, anebo fakt ty matky žijou prostě sami a nepřiznají toho svého otce. To zase říkal Mrzov, že v tom rádiu, že se říká, ty vole, tak jakoby standardní manželství se rozvádějí, děti se rodí do nemanželských svazků, a nebo prostě jsou jen matky živitelky. A na druhou stranu tady máme vlastně teda ty homosexuály, který chtějí se mít manželství, chtějí mít děti a my jim házíme klacky pod nohy, tak jako třeba ty homosexuály na tu naší civilizaci nakonec zachrání, jo, protože budou prostě zodpovědnější rodiče, protože na ně je strašně velký tlak, tak to tak jakoby udělají. A ještě si chtěl mluvit o Overtových oknech, ale to si necháme jakoby najít, anebo to můžu zmínit. No to je jenom, že zase každý konspirátor zatím vidí hnedka za tímhle děním, co se děje, ten svět kam zpět, tak zatím vidí jakoby nějakou manipulaci globální ilumináckou a takzvaný Overtovy okna, kdy postupným jakoby naťukáváním, otvíráním tématu se dostane do širokého povědomí, stává se normou. Tak to je přesně ten rys toho, jak ten svět chodí, jak se ty věci dějou. A ty Overtovy okna to jenom se jakoby převrací kauzalitu, jo? Že tvrdí, že to někdo takhle jakoby schválně řídí, že se to může řídit. Ale ve skutečnosti je tak, že ty věci se takhle dějou sami. Že prostě ty témata začnou takhle rezonovat, protože je jim to souzeno. A pak se tam dají hledat tyhle ty vzorce, jakoby, že se to postupně někde otvírá, protože takhle ty témata všechny vždycky vznikají. Jo, a tyhle ty společenský a kulturní. Takže tak. Tak to by bylo všechno. Takže pro dobro vaší duše, nefňukejte nad tím, kam ten svět spěje. Spíš se tomu smějte. A pěstujte si svoje vlastní přesvědčení. Buďte ještě o to víc silnější v tom, jaký chcete být. Vaší vlastní ideologii si pěstujte klidně. A tu jakoby nějakým způsobem žijte. Neprosazujte, netlačte to moc jenom do hlavy. Nejká na tohle. Jo, ale prostě žijte si to. A buďte jakoby autentický v tom svým vlastním životě a vůči svým dětem, když se řeší ta rodina. A nebo vůči prostě ženským a chlapům, když se řeší mýtu a gender a tak. Tak jakoby vemte si to pro svůj život. Ale jakoby nějak to globálně vztahovat na celý svět, tak to je prostě jen taková iluzorní, prostě sebemrskacká nějaký cvičeníčko, který, já nevím, no, který zase otvrzuje tu moji vlastní ideologii, jako klidně to dělejte. Já nevím, já to dělám taky. No já to dělám taky, ale takhle meta, že si stěžuju na ty lidi, co si na to stěžujou. Takže tak. Takže buďte svý hlavně. Pokud se vám to líbilo, tak hoďte lajčík, napište mi komentář, co si k tomu myslíte, to je zase téma, ty vole. A uvidíme se u dalšího videa, který bude, kdo ví kdy, a kdo ví o čem. A já jsem něco pustil, nějaký rozhovor, seriálek. Čau. Radio Zeitung.